Čau lidi, je tady Porty, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další díl z vaší oblíbené série Minecraft Dinosauři, tentokrát už 20. epizoda a je tady se mnou jako vždycky Citron. Čau Citrone. Takže zdarně, já vás vítám u další epizody. Nicméně, jako vždycky, chceme vám poděkovat za krásný úspěch u té minulé epizody. Jsme za to velice rádi, opět to bylo v trendech, stejně jako každá epizoda předtím. Budeme velice rádi, když like zanecháte i zde a ukážete nám zde vaši podporu. Nicméně, pokud jste neviděli minulou epizodu, tak se na ně rozhodně podívejte. Protože v minulý epizodě jsme se starali tady o T-Rexe, nechali jsme ho vylíhnout a abych řekl pravdu, tak před začátkem tady té epizody s ním tady byly menší trable a nejenom s ním, nebojte se, řekneme vám všechno, co se tady stalo mezi tím, co jsme to netočili. Každopádně, my budeme velice rádi, když zanecháte jak u mě, tak u Citrona odběr, protože na tady tom kanále vychází videa každý den, taky budu velice rádi, když se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na merch, když se ho objednáte, budete patřit do naší opičí rodiny, je tam nové Back to School kolekce. Merče, takže se můžete podívat a já si myslím, že se můžeme vrhnout do náplně dnešní epizody a jako vždycky, nebo jako v minulý epizodě jsem si dneska připravil tabuli s bodama, co bych dneska chtěl popřípadě stihnout a ještě předtím vám ale musím oznámit jednu smutnou věc a to je to, že ano, jak už asi vidíte, jak koukám tam na ten výběh, zemřel nám Tricí. Ach jo, je to a nevíme, tak, jak se to stalo. Citron byl tak trochu svědkem, tady jsou jeho ostatky, musíme ho teďkon tady oplakat a zároveň ale v dnešní epizodě ho budeme oživovat a nejenom to, protože my tady máme nějaký body, který jsem tady vypsal, máme tady první bod a to je rekonstruovat laboratoř, už jsem ji trochu připravil, na to se můžeme za chvilku podívat, pak tady máme připravit místo na výběh pro pterodona, což je vlastně ten pterosaur nebo pterosaurus, což je lítací dinosaurus, který ho zatím nemáme. Citron v minulý epizodě zmiňovalo, že bychom si v další epizodě mohli právě tady toho dinosaura už vylíhnout dneska. Aspoň teda připravíme výběh, snad to nějak stihneme. Potom nějaký estetický úpravy, ať už nějaký cesty nebo nějaký výběhy nebo různý prostě podobné věci, celkově starání se o dinosaury, to je automatický. A pak tady máme bod číslo 4 a to je enchant. To se těším. Přesně tak. Nicméně, já jsem tady zapomněl dát ceduli s tím, že chceme oživit ještě toho triceratopse, tak aby tady byl nějaký ten, aby tady v tom byl nějaký řád, tak já bych tam strašně rád jakoby napsal, no, jako to, jakoby na ceduli, že bychom ho chtěli v dnešní epizodě oživit, akorát já tady žádnou ceduli nemám, takže já ji vycraftím. Proč ne? Nějaký základní recept. Jenom tady tomu. OK, no, ale ono by to chtělo ještě dřevo, tak snad to půjde udělat tady z toho dřeva. Hádám, že jo. Hádám, že to půjde. Tak, jo tady, já to vycraftím, pap, tak paráda, mám tady cedule. Tak dej si to tam. Takže, pátý úkol dnešního videa, oživit tricíka. A dám k tomu smutného smajlíka takhle, protože nám zemřel předtím. Tak, výborně. Nicméně, nedořekl jsem to, že tady Citron byl svědek toho, jak ten Triceratops vlastně umřel. On prej nějak se sekl do bloku, nebo nějak tak jsem to pochopil, nebo jak to bylo, Citron, nepovídej. No já jsem ho slyšel, když jsem rovnal věci ze skladu a našel jsem ho, jak se koupe, ale tady, takhle v rohu, takže tady se utopit nemohl. S tím, že ale chyběla ohrada, tohle bylo normálně rozštípaný a běhali tady kolem toho dva creepři. Takže nevím, jak se to mohlo stát, asi nejspíš skeleton hitnul creepera a ten vybouchnul a dozabilo to triceratopse, který předtím měl málo životu, možná kvůli jídlu, já nevím fakt, nevím. No hele, kvůli jídlu tu asi není, protože co jsem zjistil, tak tady ten Brachiosaurus nám před tady tu epizodu taky umíral kvůli jídlu, akorát jemu to sebralo jenom 50% HPček a pak už mu to HPčka neubíralo, takže já si myslím, že to úplně asi nebude tím, jestli má nebo nemá hlad, nicméně, já ty ostatky nechám tady. Pak je hned dám do analyzéru, aby jsme mohli mít DNAčko a oživit tady toho tricíka. Je, to bude fajn. S tím, že lidi, tady můžete vidět, že jsem to tady tak trošku, no spíš tak trochu víc rozkopal, zároveň rozšířil strop o dva bloky, tady jsem to rozšířil skoro o polovinu dozadu, s tím, že tady to ještě teda budu chtít vytěžit a v dnešní epizodě teda bych chtěl renovovat tady tu laboratoř, to je takový krok číslo jedna, jak jste mohli vidět. A myslím si, že bez nějakého zdržování se na to rovnou můžeme vrhnout. Já tady mám připravený nějaký kvarc bloky, který natěžil tady Citron, nebo Citron natěžil kvarc, já jsem si z toho udělal bloky.
No, hlavně jsem konečně udělal cestu v Nedru na pláně, nějaký Nedr, protože jak víte, tak nám se spawnul portál v dost blbým místě a tam bychom asi nic nenatěžili už. Přesně tak, přesně tak. Každopádně, já teďkom potřebuju kýbl. Já doufám, že ho tady někde máme. Já mám když Jo. tak dva. Tady Chceš? jsou taky kýbly. V pohodě, já tady mám kýbl, hele. Jinak lidi, co já mám v plánu, já vám to hned takhle ukážu, jak jsem to tady takhle udělal uprostřed, tak já chci, aby uprostřed zůstal ten nekonečný zdroj vody. Takhle sem podél bych dal právě ty kultivátory, aby to vypadalo dobře, aby to bylo nějak uprostřed. Tady nahoře, nevím, jestli nechám analyzéry, nebo tam popřípadě potom dovedu tady tu krávu, uvidíme ještě, uvidíme. Tu krávu tam chci dát kvůli tomu, aby jsme vlastně tady si mohli vždycky jakoby do kýble dát mlíko. A hned instantně vlastně ho vložit takhle do kultivátoru a udělat vlastně z DNAčka vajíčko nebo z nějakých těch semínek právě sapling funkční. A ty analyzéry bychom potom mohli dát když tak někam jinam. Ale ještě uvidíme, zatím to necháme takhle, tu krávu tady nechám tak nějak pobíhat. Zkusím si vyhrát i s tou estetickou stránkou tady té laboratoře, ale já si myslím, že teďkon asi bych mohl klidně už rovnou začít dělat jakoby z toho tricíka to DNAčko. No jo, to určitě udělej, to mě mrzí, že zemřel. To bych mohl klidně začít. Já to všechno dám do jednoho toho analyzéru, do tady toho, nechám to v něm. A myslím si, že rovnou teď už můžu jít kraftit to, kraftit kultivátor, nebo kultivátory. Tak, tak. Hele, já tady zatím budu připravovat výběh nahoru naproti tomu triceratopsovi a buď Ano. to využijeme, nebo ne, ale podle mě by odtud měl pěkný výhled ten nějaký Já to dinosaurus. udělal špatně zase. Jaký dinosaurus myslíš teďkon? Kde? No to nevím, jakýkoliv, ale jako chystám už jeden výběh tady nahoře. Vedle toho, jak byl ten Triceratops. Jakoby naproti, no. O, to je dobrý nápad, Citrone, to je Víš co, dobrý že nápad. je to tak jako na kopci, já myslím, že je dobrý výhled odtud. Hele, tam můžeme dát ještě toho Pterodona potom. No, třeba to by bylo fajn, on Já ani budu nebude... říkat pterosaur lidi, já fakt nemůžu říkat pterodon, mně to je prostě úplně proti srsti to říkat takhle, pterodon, to je úplně divný. Jo, jako ono jinak... to je nejspíš správně, jako jo, takhle, ale je zní to spíš asi. jak Pokémon. Jo, trošku jo, no, já zase budu říkat asi pterodaktyl. Jo, pterodaktyl taky správně. Nebo aspoň teda myslím si, že to je správně. Hele, já už tady dávám ty kultivátory. Dle mýho názoru to zatím vypadá docela pěkně. Já se jdu na tebe podívat, ty Uvidíme, až designére. to bude kompletní, no. Jestli to bude furt stejně pěkný. Doufám, že bude. Jinak se neboj, osvětlil jsem to tady kolem, takže už by se to nemělo stát žádnému dinosaurovi. Myslíš to, co se stalo tomu tricíkovi? No právě, no, jako ono je to fakt hrozný, kolik je tady creeperů. Já si myslím, že bychom v nějaký epizodě měli jít do džungle, ochočit aspoň 5-6 koček a dát si je prostě okolo. To není vůbec špatný nápad, Citrone, jako abych Jako řekl. Bylo by to zajímavé a ještě bychom to mohli pojmenovat po divácích, třeba po členech z tvýho kanálu nebo z To je mýho. Pravda, to je pravda, to by určitě šlo A takhle měli by udělat. radost. To by bylo úplně skvělé, nicméně popise, nebo ne v popise videa, ale vedle tlačítka odebírat máte tlačítko připojit se, tam můžete získat spoustu výhod a vlastně druhá úroveň u ní je napsaný vlastně, že členům poděkujeme a myslím si, že i tady tím způsobem by se to dalo udělat. Jo, já bych byl pro určitě, taky to tak mám. Tak, každopádně já jsem chtěl něco udělat, furt zapomínám, já dneska vypínám, my jsme před tady tou epizodou třeba tak s Citroenem hodinu to připravovali, hodinu a půl, s tím, že ještě předtím já jsem tady hodinu sám to připravoval, takže mě, já 2 hodiny a půl, Citroen hodinu a půl a takový starosti, které jsme tady měli, to bylo hrozný lidi. No nejhorší na tom je, že vy vlastně jak se o toho zaberete a připravíte tu epizodu s láskou, že jo, tak zapomínáte krmit ty dinosaury. Přesně tak, to je taky pravda. 2,5 hodiny to tady máme zaplý a pak můžou umřít na hlad, což vlastně teda nemůžou, ale podle toho, co jsem teď viděl. U toho úplně. brachiosaura. Podle mě jako nemůžou reálně umřít na hlad. Jako sebere jim to půlku hápka, ale jako úplně neumřou, což jako Porty, je fajn. No. Vypni si, kolik toho ten brachiosaurus sežral, když jsem ho krmil na začátku epizody. No Kolik hodně? Kolik seedů schválně, typni si. Jako kolik snědl seedů? No jasně, já jsem ho krmil seedama a vítem, tak kolik toho tak mohl sníst jako počet itemů mi řekni. Já fakt netuším. No, jako lidi, kdyby vás to zajímalo, tak snědl asi tak a půl věcí, abych se nakrmil úplně. Jako fakt? Jo, opravdu, seedy prostě, hlavně seedy bagroval. Oni jsou jakoby menší, že jo, takže to bude asi tím, ale ty bagroval úplně nejvíc. No ale teďko je skoro úplně plný, má 33 let, jeho mut je na stovce, takže je nejspíš šťastný, veselý a úplně mu je nejlíp na světě. To je dobře. Nechám ho takhle sedět. A začalo pršet. Nicméně máme tady psy, který minulé v minulý epizodě se nám dostali nějakým způsobem do Nedru. Nevím, jak je to možný. Taky nevím, ale už jsme je přivedli, nebojte. Ano, mám tady, mám Endermana v tom, v laboratoři. Mám ho zabít? Můžeš, ale buď šikovnej, nesmíš mít málo životu. Dobře, tak jdem na to. Endermane, jdu tě zabít. Já už jsem jim říkal to s tím bleskem, to bylo dobrý. Jo, mě před začátku epizody lidi normálně zabil blesk. A teď tě zabil Enderman, super.
Já jsem říkal, buď opatrnej. No já bych strašně rád byl opatrnej, teďkon se to ještě seká, jak jsem se respavnul, paráda. To je úplně nejlepší vždycky. No jo, normálně do něj udeřil blesk, když byl vevnitř v laboratoři, tak já jsem si to googlil, jestli je to jako možný. A fakt, že se to může stát, akorát je na to hrozně malá šance a ubere vám to 3 srdíčka. No a kolik si myslíte, že měl porty srdíček? Já měl 2,5, že jo, v tu chvíli, nebo 3. Takže bohužel, no, ale jako fakt jsem to neviděl ještě. Dobrý, je mrtvej, ale nic z něj nevypadlo. No a to je škoda, protože mě by se ty enderperly hodily do nedru. Jako věř mi, že já bych taky ocenil enderperly. Každopádně, já dám water, no prostě toho water počasí clear. Jasně, to taky dej. Weather clear. Angličtina, športy, znáte to. Byl bych docela rád, kdyby mi to přestalo lagovat z těch 30 fps. Já vždycky, když umřu, tak mi to prostě potom chvíli jakoby laguje. A strašně je to štve, já nevím proč. Ne, to je asi normální, že se to jako znovu načítá. Ale jako hodně mi to laguje, že prostě z 60 na 12, potom 30 a pak až teda skočí těch 60. Už je tady zpátky těch 60, paráda. No, každopádně, já už jsem tady udělal ty kultivátory. Mhm. Klidně se na to můžeš jít podívat. No, já se jdu na tebe mrknout, můžu se portnout? No, určitě můžeš. Ukáž, jak to máš tady. Tyjo, ty jsi to dal fakt takhle kolem dokola a vidíš, a mě když jsi říkal kolem dokola, tak já myslel, že to dáš podél stěny, ale tohle to je lepší, protože u toho máš vodu. Že jo, že to je lepší. No je, a ještě bych nad to dal krávu, normálně tady takhle nahoru, plácnu na to rovnou, bych uvěznil krávu. Mně právě napadlo, co říkáš ty, ale je, že já bych jí dal tam, jak teďkon jsou ty analyzéry, a ty analyzéry bych dal po případě jinam. A nebo jí můžeš dát do té vody, tu krávu. A to taky nevím, ta by překážela v té. Jak myslíš, já jenom, že by to šlo. Jako šlo by to, no. Já to zkusím, když taky vyndám. Asi úplně nevím. Zkus to. Já bych ti asi nějak možná i pomohl, jestli chceš. No, já to tam zvládnu, akorát ona mi utíká, ona ví, co jí čeká, bazén. Hele, jak se dají restartovat ty chunky? F3N, myslím. F3N? Já si to najdu, počkej. Není to nějak jinak? Počkej, už to hledám, já si to nepamatuju. Musím nasoukat, protože furt mi to jako dropuje, no, docela mi to štve. Aha, tak F3A. Skoro! Nejde to, hele, tam nacpat takhle na ten jeden blok. Musel bych zničit ten jeden analyzér, vypadne jo, mi... Jo, máme Triceratops DNA, paráda! Super, tak takže ho oživíme, dá. super, dáme ho sem takhle. A jak se to dělá? Co jak se dělá? F3A. Tak, jak to vypadá teď? A, dobrý, už to nalaguje, tak příště vím, co mám dělat. Googlit citron. Paráda, výborně, tak teď už to krásně zase fakčí, dobře, jsem spokojen. Jsem velmi spokojen. No hele, každopádně hele, já bych tady chtěl takhle, ty jsi utek, ne, ty jsi tady. Tak. No a jde dát ten půl blok nad ní? Jo, určitě to jde, akorát jí tam musím zase šťouchnout a můžu zničit ten kultivátor jeden? No, asi ho znič. Jo. Vím, že ono jí to odveze, musíš mi půjčit kýbl s vodou. Počkej, tak já to vyřeším. Jo, ty jsi to udělal, koukám. Ne, neudělal. No, teď. Tak udělal. Dobrý, hele, v pohodě, já se o tohleto postarám, v klidu pokračuj, nebojte lidi, já to zvládnu. Dobře, tak se o to postarej, já tady zatím udělám podlahu. S tím, že počkej, já ti tady to asi už rovnou postavím, abys tady tu krávu mohl dát. Aha. Takhle. A já vůbec nevím, jak to udělám tady na té pravé straně, protože tady jsou takhle ty schody a já nevím, jak to udělat, aby to esteticky vypadalo dobře. Jako vůbec nevím. Snad to ale nějakým způsobem půjde, no. Vyřešíme. Aby to taky bylo dva bloky. A jo, to nějak půjde udělat asi. Možná tam vrať ten culture vet a já to potom nějak vyřeším s nějakou půl blokama, ať se tím teďka nezdržujem. Počkej, cože, co máš na mysli? Ten vod tady vrať. Ten... To zelený. Jo. No já nevím, abych tam nenechával tu krávu. Zatím jenom, ať nezdrhá, protože mě už dvakrát utekla ze dveří málem a tamhle má taky okno vzadu. OK, dobře. On jí stačí jeden takhle. Blok fakt, když chce. Dobře, tak to necháme takhle, když taky potom zabijeme a dáme sem nějakou jinou krávu. Jo. Kráv je tady hodně, i na celém světě. Je to tak. To je to kruté. Teďkom to možná triglo, to naštvalo pár těch veganů. No, nebojte se, my jsme ani hodný. Přesně tak. Tak. V Minecraftu. Hlavně v Minecraftu. Vidíte, udělali jsme i tady bazének krásnej.
Jo, má se u nás pěkně, ne, že ne? Přesně tak. Tak, hlavně to tady musím osvětlit, no, protože to je nejhorší, to je fakt zhouba naše, že se tady spawnujou monstra. Jo, no. To je všude. Tak. Tak, dobře, takhle to ještě počkej, takhle, tak, výborně. Tak dobrý, tady už jdu teda vytěžit ten zbytek toho, zbytek modů, Ano. co tady je. Nicméně lidi, já nevím, jestli si to pamatujete z nějakých prvních epizod, podle mě určitě jo, ale tady za tou laboratoří, za těma kultivátorama, bylo nějaký prostě jezero a já to jezero lidi musel, takhle jako ve skále bylo nějaký prostě jezero. A já to jezero prostě musel zastavit takhle blokama, takhle gravelem, hlínou a všim možným. A to je To byl fakt určitě v hnus. pohodě. Cože? Že to je v pohodě, to jako to je dobře, že jsi to udělal. No, jakoby takhle, je to dobře, ale nebylo to úplně příjemný. Věřím. Že ty tam prostě vykopeš díru, že jo, jdu to rozšířit dozadu, to je super nápad a najednou a voda, no a byl tam jakoby krásný ten, no, krásný akvapark. Docela v té laboratoři. To se hodí v tomhle počasí. Jinak už No. jsi viděl ty rostliny venku, jak jsem je zasadil u vody? Viděl jsem to, no, u té palmy. Jsou tam čtyři už dokonce. Nevím, jestli ve videu to bylo vidět, ale já jsem to viděl ještě před videem. No pak je ukáž, já jsem zvědavý, jestli se něco z toho dá i sklidit, ale Yes, nevím. yes, yes. Jinak já jsem vytěžil nějaký potom věci v Tropicraftu. A hele, další voda, paráda. Další bazének. Tak to je super. Tak tady zastavíme rovnou, počkat. Se jenom kouknu. Jo, dobrý, počkej, jak to můžu zastavit takhle. Koukni se. Paráda, já chci, aby to tady bylo dva bloky takhle široký. Jako kdyby to bylo tři bloky široký, bylo by to o něco lepší, no ale uvidíme. Uvidíme, co se s tím bude dát ještě udělat. Tak. Jinak, co mě ještě napadlo, Citrone, že třeba já bych upravil do budoucna ten, nebo tu laboratoř i nějak zvenčí. A chtěl bych z toho udělat nějakou prostě kopuli bílou. Jo, to by bylo dobrý jako observační. No jasně, že by to bylo hustý. No jo, to by vypadalo pěkně. Každopádně lidi, jdeme se podívat na našeho T-Rexe. On usnul. On A spí, ten jinak, T-Rex, to je hezký. nebojte se, jakmile nebudeme mít co dělat, tak plánujeme i ten security mod, třeba, že by se tam dali obrazovky a tak, ale koukněte, jak je ta laboratoř teďka rozkopaná. To by nemělo vůbec smysl teďka tam dávat monitory nějaký. Přesně tak, přesně tak. Já si hlavně myslím, že ani nemá jakoby, nemají mít lidi co strach, že tady v té epizodě nebo v nějakých dalších jiných epizodách, prostě do budoucna tady v té sérii mám na mysli, že jakoby prostě nebudeme mít co dělat, jo. Tady toho je tolik a tolik toho chceme udělat, že nestíháme nic skoro. Je to tak, Citrone? Ano. Dobře. Tak, mám tady clay. Mimochodem, dostal jsem za to achievement, paráda. Tak mám u sebe nějaký ty torčky, ale mám tady čtyři, koukám. Tak, já Kam mám dám? lucerny, hurá. Kam dám ty torčky? Já dám zatím takhle nahoru. Jinak tady ta díra lidi je zatím schválně, jo? Zatím ji tady takhle nechám. A teď bych se vrhl na podlahu. Kterou udělám teda z těch půl bloků, z těch slibů. Takhle, takhle. Jo. Lucerny. Někde tady slyším skeletona umírat. To ti neporadím, kde? Někde venku asi. No, nevšímej. Venku začal den, takže asi umírá, no. Teďko Takhle to tady. přemýšlím. Jinak my máme strašně málo toho kvarce furt, ale. No ono se to hrozně blbě těží, ale teďka, když už máme tu cestu v Netheru, tak to bude lepší. Věřím tomu, někdy off screen před nějakým videem to natěžíme, když to bude potřeba. Jo jo jo. Což určitě někdy bude. To jo, to jo. Tak, paráda, tady to máme. Ještě by to možná chtělo tady trošku Kdybys rozkopat. potřeboval s něčím pomoct, tak řekni, já dělám sice svoje, ale můžu ti pomoct. Hele, asi v pohodě, nemusíš pomáhat s ničím. Co teďko jenom děláš, BTV? Osvětluju nám dům, aby se tady nic nespawnovalo a kolem domu. Okej, to je dobrý, to je dobrý. To můžeš klidně jako pokračovat v tom. Díky. Tak, možná ještě. No, i když počkej, takhle to je docela dobrý. Kaš. No, paráda. Paráda, tady s tím jsem docela spokojený. Počkej, klidně bych to asi i.
přemýšlíme, se to tady takhle vytvaruje jako dokola, že to z každé strany bude takhle stejný, anebo jestli to tady udělám takhle rovný. Ono, kdybych to udělal takhle dokola, tak je to esteticky takový hezčí, ale zase by to bylo takový méně prostorný, ale asi to nechám. Rozumím, rozumím. Asi to nechám. Zatím to nech, jak to bylo, jako ten tvar, to se mi líbilo. Ne, ne, tady jde spíš o to, že já jsem tady chtěl udělat to, já jsem tady chtěl udělat takovou věc. Čekej, takhle, já se jenom něco zkontroluju. No to tady nevychází, ale furt nějak, nebo na to nějak nedokážu přijít. Počkej, jak je to daleko takhle, raz, dva, tady to raz, dva, tři. Počkat, já už mám trošku... No to je jedno, já jdu pokračovat radši tady v té podlaze, tady na té straně. Já se s tím úplně nějak jako úplně nemusím to, nemusím o to starat. Teďkon v tuhle chvíli. A sliby mi došly, ale my tam máme někde stone, nemáme? Tam byl někde v nějaký peci, to si pamatuju. To víš, že jo, tady ho máš asi tak a půl, jenom si to tam vezmi, prosím, mám plný inventář. Ok, hele, já jinak beru triceratopse, já už ho dám do nějakého kultivátoru. Vemu kýbl. Tak, paráda, výborně, hotovo. Dělá se nám vajíčko. Já si jdu pro ty sliby. Hned, až to tady takhle rozkopu ještě trochu. No, než se k tomu člověk dostane, je mi to jasný, no. Jako k čemu? No, jako víš, že si musíš vyklidit inventář, musíš to dělat minimálně tři věci a až pak no, si jasně, můžeš jasně, dojít jasně, pro blbý sleby. Tak, přesně tak. Je to těžký. Jako bych klidně pro ně dojít mohl, ale já udělám prvně tady to, když jsem tady, víš co? No, jasný. Tak, paráda. Možná ještě před těma slebama bych tady mohl udělat jednu věc, a to je to, že bych, počkej, tak to je dva bloky. Aby to bylo takhle dva a dva, to znamená takhle dva, takhle dva. Lidi, já v tom mám úplný guláš, ježiši, to je hrozný. Takhle, takhle čtyři, takhle čtyři, to znamená, že tady takhle, už to můžu zničit, tady to. Paráda, dobrý. Tak, já už to mám vyřešený, to co jsem potřeboval vyřešit, matematik porty. Super. Dneska mi to nějak nemyslí. Tak, vezmu tady ty kvarci. Zase venku prší, to je hrozný normálně s tím deštěm. Jo no, to je furt. Ale to je furt. Mám to vyčistit? Vadí to nějak? Hele, asi to úplně nevadí, nemusíš to čistit. Dobře, když tak řekni, já jsem okay, rosnička. Okay. Dobře. Teď jen v pohodě, citrony, ale děkuji. Poha. No, přemýšlím, že tady ale asi ten slep normálně hodím, protože ono tady jak na druhé straně jsou ty schody, tak to úplně to. Ale jo, takhle je to asi v pohodě. Tak. Ne, blbost. Ono to předtím bylo dobře, lidi. Musíš vypilovat. No, ono hlavně na jedné straně to je jiný než na té druhé, akorát já to prostě chci udělat esteticky úplně stejný, jenže to prostě jako tak úplně nejde, no. Takže dobrý, teď už to ale můžu takhle klidně tady postavit, to je super. I tady takhle. Výborně. Tak, paráda. Takhle dám stone pod to. Plesk, plesk. Výborně. Tak. Neuhodil blesk tak. Teďka, já myslím, že jo. No takhle, mě netrefil už, což je jako dobrý. A uhodil, teď jsem ho tady slyšel. Já si myslím právě, no. To bude hodně práce s tou laboratoří, lidi. Jako věřte nebo ne, ale z toho člověka prostě volí hlava i. Když o to musí takhle úplně přemýšlet. Kam si dal ty pece? No normálně, u sebe mám, ale stone si vem v tom, v bedně. Dobře, děkuju. Já jsem je uklidil, protože jsem to chtěl předělat, ten dům. Yes, v pohodě, tak dobrý, mám stack něco, to bude rozhodně stačit. A venku jsem rozmístil kupu torčí, ti všímaví z vás si všimnou, to bude fakt fajn teďka. Vidím no, že jich je tady mega moc. Tě mám nějaký no. Tak paráda. Mně se líbí, že ta farma už je tak akorát velká, že prostě si můžu udělat třeba 12 chlebů před epizodou a ještě nakrmit toho brachiosaura. Yes, já jsem někam hodil krumpáč asi, nebo jsem je zničil. Já ti jeden dám, jestli chceš, když tak. No hodil by se mi no, když tak asi bys mi ho sem přinesl. Když počkáš minutku, jenom než přinesu quartz, teda quartz, glowstone. Bral jsi ode mě iron? Ne, vůbec.
Já používám quartz na všechno. OK, tak mě zajímá, kam zmizel iron. Tak, tady máš potom... pec. Ne, fakt jsem ho nebral, jak já mám u sebe, ježi, já jsem slepej. Hodil jsem ti krumpáč, máš ho? Děkuji, děkuji, ano, mám. Super. Tak. Paráda. Paráda, ještě tady takhle tuhle tu zeď. Ale to musím vykopat. Co tady dělá ten blok? Ale třeba něco rozkopu a najednou se divím, proč tam prostě je položený nějaký blok, který tam jako vůbec jako nemá co dělat. Esteticky tam vůbec v ničem nepomáhá, ani jako v nějaký funkční věci tam nějak nepomáhá, prostě tam pěk ničemu. Neprakticky. Tak občas je, no. Prakticky využitý blok. Tak, já jsem zjistil, že můžeš dávat vlastně svítící věci pod sleby a stejně svítěj skrz to. To je super. Výborně. A možná mě už napadlo, jak to udělám s těma těma. S těma analyzérama. Jo. Hele, já zkusím ten slep, jestli tady půjde dát na tu krávu. Půjde na ní dát slep nebo nepůjde? Asi nepůjde, veď? Na tu krávu, asi ne, na teď dní. To ne. Já to potom udělám, až já jí dám hloub, jakoby do vody a ona potom bude plavat a neutopí se, ale teď to nech. OK, dobře, dobře, dobře. Protože to bude náročný, to budu muset vlízt do té vody, zase ti to rozkopat. Náročný, ten... počkej, co na tom náročný? To no, že ti to budu muset rozkopat. Počkej, to je v pohodě. To je v pohodě, já potom, ale citronec mi to rozkopal. Počkej, počkej, proč ta kráva neplave teď? No vidíš. Počkej, já to vyřeším. Ne, teď se stalo přesně to, co jsem čekal, že se stane jednou. Kráva se pomstila a zabila tě? Ne, chtěl jsem prostě si dát vodu, ale prostě jak je tam ta kráva, tak mi to dalo mlíko, že jo? Proto jsem tam tu krávu nechtěl do toho. Ježíc, nespokojený. A ne, jsem nespokojený, ono to je v pohodě jako teďko. Ale pak bych jí dal jinam, když tak tu krávu asi. No jasně, teď to teď říkám, neřeš to, to vyřeším. Jestli ji nepotřebuješ dobře, teď, dobře. Tak to, tak se tím nezdržuj. Dobře, dobře, dobře. Ale kdyby jsi měl nějakého dinosaura jako krávu, prehistorickou, tak to je jiná, to jako využiju. To tady asi úplně není ve Fossils and Archaeology, ale pokud bys chtěl něco tady v tom módu nebo něco s tou krávou dělat ve spojitosti s Fossils and Archaeology, což je vlastně hlavní mód tady s těma dinosaurama lidi, pokud byste nevěděli, tak klidně do ní můžeš píchnout nějaký embryo, abys měl zase nějakýho toho, nějakýho tygra, jako s tou ovcí. Jako s tou ovečkou. Tak, asi dám takhle sem. Přemýšlím teď, jestli to je v pohodě. Počkej, já si možná dám... Sakra, jak to tady udělám? To je přeci ten problém, o kterém jsem mluvil. Tady toho jsem se přesně bál, že se stane takhle. Snad to takhle půjde dělat. Zkusím to trošku to, trošku... vyřešit tady tím způsobem, jestli to půjde. Jo, já si od tebe vezmu pár hlav, jestli je tady někde máš. Vem si, vem si, vem si. Nechám ti tu třeba jednu. Mhm. Tak je, to bude hezký. To osvětlování je fakt jako občas, víš co, jak musíš chodit teďka nevím s F kolikátkou a zkoumat, jestli tam něco může spawnout. Je to otrava, ale aspoň nás už nic nezabije. Yes, to je taky pravda. Tak, já mám ty sleby, já tady teďko dodělám teda tu podlahu. A tam je blok, já ho vytěžím, fosíly. Paráda. To byly další fosíly. Zdálo se mi to, nebo jsem slyšel Endermana. Ježišmarja, už nech ty Endermany probovat. Já už je nechám být, tak já už na to nemám nervy. Pro jistotu. A slyšel jsem, o mi přišlo. Možná se mi to jenom zdálo, nevím. Tak, blesky tady zase. Hromy blesky. Ty by zase mohli pro změnu nechat mě. To bych si vůbec nezlobil, tak. Tohle bychom asi měli.
Takhle. Tyjo, mám to, už jenom jedna lampa. Co máš, co máš? To osvětlování, už jen jedna lampa a domeček je zabezpečen. Děláš lampy, já myslím, že děláš torčky jenom. Ne, ono je to trošku těžší právě, já chci, aby to i vypadalo. Yes, tak tomu rozumím, no. Ale torčky budu dávat ještě okolo, těch mám už jenom 16 a konec. Konec, jdu ti pomoc potom. Yes, tak to je v pohodě, já si úplně pomoc už nepotřebuji, nebo už, jakoby... To zvládáš, já vím. Tady poměrně už to, už jako dobrý. Ještě tady tu stěnu teda vyřešit a je to komplet, no. S tím, že já možná bych si šel vyspat, hele, radši. Můžeš, můžeš, už. Aspoň tak, to uvidíš. Tak klidně to. Klidně... Klidně se asi půjdem vyspat, já to tam dodělám potom. Není problém. Tak, jdeme? Jo, už si dolehnout. Krásné to tady je. Děkuju. Já jsem právě schoval i nějaký světla pod koberec a pod ty sleby, pod truhly, aby to prostě nepřekáželo. Nice, paráda, to je super. Aspoň to vypadá líp trošku. Nice, hustý, paráda, krásné, a víc, krásné. Víc místa a taky tady nejsou ty dveře zbytečně, protože ty tady byly původně, protože jestli si pamatuješ, tak tyhle ty venkovní tady ani nebyly na začátku, že jo? No, myslím, že nebyly jednu dobu. Nebyly, no, a proto tady byly tyhle cty, že jediný místo bezpečný bylo sklad, takže jediný, co jsme mohl dělat, je uklízet. Yes. Hele, já ti hodím nějaký bone meal, jakoby k tomu, k zahrádce, jestli můžu. Jasně, jen do toho. Tak, najím se. Koukne se nám nahoru, T-Rex nedělá nějaký bordel. Vypadá to, že je v pohodě. No, no ne. Hard by taky neměl mít, měl by mít plný kultivátor, nebo kultivátor, měl by mít plný feeder. Já jsem mu tam plnil kuřecím maskem, ještě před videem. Oh, jsi mi zabíjel slepičky, jo? Tak trošku. Tak trošku. Ne! Creeper! Kde? U mě v laboratoři, pojď sem, creepře, pojď do vody, dělej. No, zaveď si ho radši do vody, to bude lehčí, no. Pojď. Nechce? Pojď. Nechce, dělej. Tak počkej, tak... Už jde. Já bych ho tak ustřílel. Ale tak OK, pojď. Tak to zvládni. Dobrý, je tady. Chudák skvit. Bouchni. Čau. Dobrý. Dobrý, já jsem si říkal, že se radši nebudu dívat. V té vodě je to v pohodě potom, hele. Jo. Tak se tady mohl osvětlit totiž taky, no, ještě. Ale tak já tady nejdřív udělám tady tu stěnu a pak to osvětlím bez problému. Ale nemáme už ten kvárc, no. Nevá, já zase natěžím. Lidi, dejte nebo... like, každý like je jeden kvorc pro Portyho. Přesně tak a já ho potřebuju, lidi, já ho potřebuju, ten kvorc. To je důležitá věc, bez který nedokážu přežít. Kvorce tak. Pro dva borce. Cože? Kvorce pro dva borce. Přesně tak. To je dobré, jí mi tady dáváš. Děkuji. Ty rapér, Jarda instalatér. Už jsem myslel, že řekneš Jarda Kovář? Ne. Tak. Je mi 21 a jsem youtuber. Tak. Bohužel ten kvarc teda nemáme úplně všechen. Já pro něj skočím, hele, abys ho měl. A tak to když tak můžeme do příští epizody, hele, jakoby já ještě to tady spíš osvětlím. Jestli to bude nějak nutný, možná tu se kouknu na ten strop, jestli... Jestli by nebyl. A tady ho zastavím, ať to zatím vypadá v pohodě esteticky. Pak to nějak budu úplně řešit. Dám tady torčku. Tady dám torčku. Ještě sem bych mohl dát takhle torčku, tady je tma. Tak. Ještě sem. Tak hele, tady je to osvícený skoro už. Ještě sem dám takový blok toho. Blok lepky. Aby se sem docela tak super. Hodil. Čekej. Jak ho tam ale dám, jak ho tam zakomponuju. Nebo spíš kam ho zakomponuju. Ale kolik ty máš vlastně ironu? Já vím, že jsi ho připravoval na tu epizodu. No. No, kolik ho máš? Puh, já nevím přesně kolik. 24, mám to tady dole, 24 ještě mi zbylo, asi chceš. No, já si možná pak půjčím na pistony, protože nevím, jestli jsi všim, ale já už mám u té farmy, u toho bambusu, bar pistonu, abych to mohl sklízet, zatáhni si za tu páku klidně. Já jsem to viděl právě, no. Koukni, klidně si zatáhni, aspoň mi to sklidíš. No, vidíš. Paráda. A oni se ale to zničili? Ne, všechno. To nevadí, to je v pohodě. To nevadí. Já to teprve to je jen tak zatím, to nemusí fungovat dokonale teďka. Krásný. Já jsem s redstonem dělal strašně, ale strašně dávno. Koukám, že jsem dal takhle lampičky. Jo. Krásné, pěkné. Víš co, to já teď jsem to jenom položil, protože jsem ty tři pistony měl, abys to viděl, že na tom makám.
Yes. Nicméně, hele, máme vajíčko už toho triceratopsa, tak já ho jdu dát vylíhnout rychle, bez nějakého zdržování. Mhm. Já jsem tam dostala ovce, tam se prostě dostávají mobové a ty a zvířata. To potom musíme zvýšit, tu ohradu. Bylo by to. Potom musíme zvýšit, dobře, já tady položím. Feeder by měl být zrovna plnej, protože já jsem ho potom plnil, když nám umřel. A jakože hodně plnej. To je dobře, to je dobře. No, paráda, ten je plnej dost. No, nám se to naštěstí hromadí, i ty dýně, že jo, to žere všechno, yes. To je super. Jako když tak já to vejce položila, teďko nevím, jestli bude moje nebo tvoje, ale klidně k němu běž, aby když tak byl tvůj ten triceratops. Je, to jsi hodnej. Já přece jenom mám těch dinosaurů hodně, koukám, že hodně pecí si sem dal, wow, to je hezký. Děkuju, a triceratopse, počkej, jo, nahoru, jasně. A už já už to jsem tam to vejce položil, no. Jo, tak já jdu k němu. Tricík. Tak, mám jeden kvarc teďkon. To mě bude řvát to, že jo, hlavně na mě, protože já uklízím ve skladu. Přesně tak, že uklízej, uklízej, by na tebe řval. No hele, já si ale asi myslím. Ano. Že tu laboratoř bych možná takhle nechal, ale potom ještě přemýšlím o tom, že já bych ty analyzéry asi dal jakoby jinam, než tam, kde jsou teďko, než bych je možná dal tady do tady té stěny, anebo právě na druhou stranu k té stěně, anebo úplně tam, uvidím. Ale takhle nahoře mi to nepřijde moc úplně praktický. A nebo takhle bych teda úplně stejně dokola, jako jsou tyhle ty. Teda ty kultivátory. Uvidím. No, já se kouknu na naší tabule, co jsme nestihli udělat. Já doufám, že jsme stihli všechno, hlavně, že už bude oživený. Výběh máme pro toho Pterodona, ten je tam nahoře. Jo, já bych řekl, že jo, akorát... Laboratoř je jakž takž rekonstruovaná, to když tak potom dělám off-screen estetické úpravy, ty si udělal, jsem koukal, tu laboratoř, plus teda tady jsou nějaký ty lampy a osvětlení, to by se dalo počítat. Enchant jsme neudělali. Je, tak to ještě ale udělej, protože až budem těžit quartz, tak potřebujeme mít fortune na krumpáči, protože když vám to padá po jednom, tak to je neštěstí. OK, tak to klidně můžeme udělat, hele, mám tady obsidian, máš diamanty? Jsou když tak v čestce ve skladu. A co ještě potřebujeme, knihy? Knihu jednu a to je vše, 4 obsidiány, knihu a 2 diamanty. OK, 4 obsidiány, knihu, 2 diamanty. Beru v potaz. Nevím přesně jak se to kraftí, ale podle počtu těch věcí si to dokážu tak lehce představit, z čeho asi zhruba se to, nebo ne z čeho, ale jak zhruba bys to mělo kraftit. Tak schválně, starám i bez návodu. Dobře, bez návodu. A knihu sem. Nice, dal jsem to. Tak dobrý. Oh, máme enchanting table. Jej, tak ho zatím polož někam. Enchantment table. Kam chceš, třeba si ho dej do pokoje, nebo kam chceš, nebo do laborky ho dej. No, napadlo právě do laborky, no, že bychom mohli dát. Už se vyklubal, už tam křičí. Je tam, já ho chci vidět. Chceš se na něj podívat. Já ho chci vidět. Jsem byl nejblíž, ale nevím. Kdo nejblíž? Já nevím či je, musíš na něj pak kliknout to OPD. On je úplně malinký. No to on bude teďka roztomilej. On to máš vyrostek, bude červený. No každopádně já kliknu, či je, doufám, že bude tvůj, ne, upřímně. A je tvůj? Je, tak to je super, tak to mám s radost. S tím, že hele, ty jsi mu položil něco na ten feeder, já bych to radši dal z něj pryč. Můžeš, to je lucerna. Já vím, no, já bych to dal radši pryč, abych to položil již taky jinam. Tak jo, taky nepokládej, pak mi ji dáš. A jdám takhle sem, pak si ji tak vezmeš. Dobře. Kde je ten triceratops? Tady je. Paráda, já už sebe ale nemám nic, co bych mu dal jako k jídlu. Přece jenom, hele, je to tvůj dinosaurus, starej se. Jo, já budu, už jdu na něj. Je to bíložravec, ne? Chceš dinopédy? Dobrý, není asi potřeba. Dobře. Hele, tak enchantment table mám. A asi bych ho nějak zakomponoval do laborky. Položím ho zatím jenom tak? No, někam ho jen tak dej, ať můžeme, ještě teda přinesu lapis, ať můžeme enchantovat. OK, a nebude lepší, když, no vlastně asi to je úplně jedno. Tak jo, hele, položím asi do té laboratoře, úplně dozadu jsem ho dal. Jo, to je dobře. A já si asi myslím, že... No, tady bych mohl ještě... Jako jestli chceš zkusit třeba enchantnout, tak můžeš, jako první enchant úplně historicky. Prehistoricky. Tady v této sérii. Jo. Tak, hop, to by bylo, dám to takhle sem. Sem, tady takhle ne. Nikam jinam bych to dal, třeba sem. Tak. No dobře, co na to všechno potřebuju? No, nic, v podstatě jenom lapis, ten ti klidně přinesu, jestli chceš, a levely nějaký, já mám 27, nevím kolik ty. Já mám jenom 5. Tak to nevadí, ono stane to bude enchantovat s nízkýma levlama, jdu ti dát lapis na to.
A co mám enchantnout? Chtělo by to krumpáč nějaký. A iron novej nebo quartz? Prvně udělej quartz, ale udělej novej. Novej, ale já nemám quartz u sebe. Tak udělej iron teda, raz, dva, tři, tady máš. Dobře, děkuji. Tak a já nevím, on fortune možná ani nepadá takhle z začátku, ale něco enchantní. Čekaj, u sebe nemám tyčky, já koukám, asi nejsou tady v truhle, tady nejsou, jestli nejsou tady, tady taky ne, tady taky ne, to jsem nechtěl, děkuju. Raz, dva, tady máš tyčky a když tak to, klidně udělej i pár knihoven, kdyby se ti chtělo. Jo, to rozhodně udělám, ale to si myslím, že asi dneska už dělat nebudeme. Přece jenom je to taková zbytečná už věc jako navíc. A nemáš toho lapisu víc? Potřebuješ víc? Potřebuju víc, no, jako jeden lapis je málo. Aha, co? Tak tady máš, já jsem myslel, že právě stačí takhle, tak jo, házím. Máš, paráda. Počkej, co to tady je? Já potřebuju mít 7 levelů na nějakou věc. Aha, tak to bych mohl zkusit. Tady je efficiency u toho napsaný. No jenže on tam může být efficiency a ještě něco, vždycky tajnýho. Hele, tak mi to hoď, já mám 27, tak to udělám. Uděláš to? No, asi jo. Tak to udělej ty, hele, radši, na. Tady máš. Ale myslím si, fakt, s lapisem, že fortune fakt padnout ještě nemůže. Já tam mám za 5 unbreaking a něco bude asi ještě k tomu, ale nejsem si tím jistý. Počkej, já enchantnu nejdřív něco jinýho. Yes. Ať mě to přeskočí na vyšší level, ať tam je za 7 něco. To bylo mimochodem efficiency. A za 7? A jenom unbreaking za 7, tak to je škoda teda. A nevadí. Tak nevadí, aspoň něco teda, jestli chceš tak, takhle, hoď mi ten lapis, prosím. A tady máš ten lapis a jako ono takhle, lepší je si za pár levelů enchantovat všechno, že jo? Hele, mám efficiency a unbreaking, no. No tak to je dobré. Já sem někam dám kovadlinu, ať můžu opravovat věci a určitě si budu enchantovat taky. OK, hele, teď já to všechno dám do tady té česty, ten bordel, který mám u sebe. Potom to v nějaký epizodě, nebo spíš offscreen, nějak sklidím, aby to v další epizodě bylo koukatelnější. No, nicméně lidi. Já si ale myslím, že pro dnešní epizodu to bylo všechno, stihli jsme snad úplně všechno, co jsme si tady dali za úkoly, nebo za úkoly, co jsme si prostě řekli, že dneska uděláme, až teda na tu laboratoř, ta úplně kompletní není, ale už se trochu rozšířila, už vypadá trošku líp, než vypadala předtím. Nicméně, já budu velice rád, když tady zanecháte like, pokud se vám tady ta epizoda líbila, když tady pro tu epizodu dáte třeba takových krásných, já nevím, 8000 lajků, to dáváte úplně v pohodě, takže za to budeme velice rádi. Taky budu rád za odběr a zvoneček. V popise videa máte odkaz na Citronův kanál, rozhodně se na něj mrkněte, taky mohujte odběr a v popise videa máte taktéž odkaz na merch, když si ho objednáte, budete patřit do naší opiší rodiny, takže se na to mrkni. Taky vedle tlačítka odebírat máš tlačítko připojit se, když na něj klikneš, můžeš získat spoustu výhod, mě tím podpořit a to už určitě ale znáte. No nic, můžete se podívat na ostatní videa, my se na vás budeme těšit do dalšího videa a zatím čus. Dámy a pánové, mějte se a zatím čau.